David Eden, navigátor. Příjem, přes který jsme natáčeli všechny tyhle ty ukázky. Nejdřív jsme to měli zapojený tak, že kvůli MIDI zvukům jsem z navigátora tlačil signál do Raina a z Raina outputem pravý levý kanál do Hufflera. A Huffler má pak speaker výstupy do beden. Teď je to tak, a ukázky, které byly na Romeo, na baskytaru Romeo, tak to je zapojený tak, že vlastně z Edena jdu rovnou pravej levej kanál do Hufflera a momentálně Rain je teďkon nefunkční. Co k tomu dodat? Je to předesilovač, který mi poskytuje naprosto největší komfort. No, srdcem toho zvuku vidím v těle těch čtyřech potenciometrech. Je to kompresor a pak tady máme průběh, frekvenční průběh v lampě, nebo lampy, a tady máme enhancer, což je vlastně taková clona. A v kombinaci s těma čtyřma potenciometrama já si můžu zvuk přitvrdit, nebo můžu ho zjemnit a přidat mu nebo zanechat mu atak, nebo naopak ho tím kompresorem hodně ořezat. Tohle je threshold, to znamená brána, odkud vlastně frekvenčně by se měl ten kompresor vlastně, nebo ty frekvence, odkud by se to mělo ořezat, kdyby měl začít komprimovat. A tohle ten potenciometr je kompresní poměr. No, mám to docela hodně vytavený. A tohleto vlastně mi umožňuje třeba jiný průběh. Mě to dám do extrému. Mám teď takový Včko, co se týče frekvencí, basy a výšky. Takový nosová frekvence maličko. Když tohle otočím, tak dostanu průběh, který je pravidelná sinusovka. Když to otočím zpátky, dostanu spíš středovější zvuk. A já to teda používám spíš tímto způsobem. Oba dva mám potenciometry spíš k těm středovým frekvencím. Právě výhoda, že všechno to poslouchá, napískává to, ty flažolety, všechno mi to vlastně pod těma prstama žije. To mám na tom rád a můžu s tím tónem pracovat. Dobře to udrží legato. Samozřejmě vstupní gain, mute, v kombinaci s tím pedalboardem tady dole, co mám, tak si to teď vymutuju, samozřejmě můžu ladit, všechno v pohodě, kompresor si můžu vypínat, teď je to bez kompresoru, teď je to s kompresorem. Úplně ho utáhnu. Je to vlastně kompresor na, myslím, že DBX značka, že tam je vestavený ten DBX kompresor v tom. Teď jsem ho úplně zavřel, když ho vypnu, tak zjistíte, kolik to má ataku. No a já to používám asi tak na 3/4, no, kompresní poměr. Dejme tomu 1:5 tady, nebo 6. No a bránu mám docela dost utaženou. Velmi dobře mi to komunikuje s pedalboardem, tady s tím EBS, s těma krabičkama. Mám to zapojený ve stereo efektový smyčce. Send mám mono a ven return mám pravý levý kanál.
takže s kompresorem, ještě v tom boardu si to takzvaně pěkně nakopnu. No a dál. Tohle je parametrický equalizer. Tady jsou zvolený pásma. Tadyhle je přidávání nebo ubírání těch frekvencí. Tady jsou basy, tady jsou vejšky. Speciálně. A ještě myslím, jasně má to tady Turbo Boost. To je vypínání Enhanceru a tady mám Turbo Boost. Turbo Boost. Vlastně to umí, přidává to na dynamice a když máte nějaký solo nebo něco takového, tak si můžete přidat ten zvuk. A nejste odkázali na zvukaře, jestli na vás si vůbec vzpomene, nebo nevzpomene. No, takže si do jistý míry můžete ten se obsloužit sami. Ten aparát se mi právě pro tyhle ty možnosti líbí hodně. No a ty zdvihy na těch korekcích jsou obrovský. Takže třeba výšky. Zkusím, tady mám navolenou frekvenci. Kolik to mám? Je to nějakých, myslím, že 6,6 kHz. Zkusím s ní pracovat. Teď jsem ji potlačil. No, musím velmi opatrně. Mně se na tom aparátu líbilo to, že jsem přišel, zapnul jsem to a měl jsem korekce úplně na nulu. No a postupem času, jak jsem procházel různý sály, tak docházelo k tomu, že někde bylo potřeba přidat, někde ubrat, každý sál má své frekvence, takže jsem do toho začal už hrabat, ale musím říct, že mnoho sálů jsem odehrál na korekce na nule. A jen jsem si vystačil s korekcema z baskytary a v kombinaci s těma čtyřma potenciometrama pro ovládání Enhancer Tube a kompresoru, tak jsem si vystačil, co jsem potřeboval. Má to hlubší středy, vyšší středy. Tohle to jsou vyloženě hlubší středy, mám to nastavený na nějakých 160 Hz. Vrátím si to zpátky. A vyšší středy mám, no tady to je napsáno, že to je low, takže jsem nehybal vlastně basama, ale to jsou takový vyšší basy, než basy jako takový. Pak je tady středová frekvence, no a to mám zvoleno zhruba tak kolem 1 kHz, přidám si to. Takhle jsou úplně vybrakovaní. Takže vidíte sami, že těch barev je tu opravdu množství a člověk musí být velmi opatrný, co vlastně použije a hlavně musí vidět, co chce, poněvadž se v těch korekcích můžete velmi rychle ztratit. Nedej bože, že se vám všechno začne líbit. Tak to je vůbec nejhorší. Všechno se mi líbí a vlastně nevím, na co mám hrát, na jaký korekce. To je konečná. No. Je tu ještě další část, kterou teď momentálně nepoužívám, část toho předesilovače, protože mám obě bedny stejný a nepoužívám basák zvlášť až 40 nahoře, takže nepotřebuju ten, co to je, crossover. Nepotřebuju ho, protože kvůli MIDI datům ve stereu potřebuji mít stejný frekvenční průběhy. Ale ten crossover funguje velmi dobře, kdybych měl tady 15 nebo 18 reprák, tak si můžu navolit tím crossoverem hranici těch frekvencí, která půjde do vrchních beden, do vrchních repráků teda, a co pošlu do toho basového reproduktoru. No a tohleto tadyhle, Hybrid Bass Guitar Amplifier, tohle vlastně, tohle ten potenciometr je AUX, to znamená, tam jsou vzadu vstupy. Ještě jsem nezjistil úplně, jak to funguje, ale mám ten pocit, že tam můžete zapnout něco z cizího aparátu, poslat si tam signál a tadyhle tím potenciometrem ovládáte hlasitost toho signálu. A
Saječem, to jak ještě nevím, co to je. Myslím si, že tohle bude asi nějaký poměr mezi těma signálama, co leze z basy a co tam pouštíte. Nejsem si úplně jistý tímhle tím, tomu ještě musím zjistit. Nikdy jsem to nepoužíval. Teda ten potenciometr je DI box a tím si posíláte výstupní úroveň signálu pro recording. No, vzadu, kdybychom se podívali z té zadní strany, tak výstup na ledičku, to je jasná záležitost. Pak je tam jedna monoefektová smyčka, jak jsem říkal, i jedna stereoefektová smyčka. A pak je tam komfort pro zvukaře, vyloženě hodně, hodně dobře vymyšlený. Jsou tam tři výstupy pro zvukaře. Vlastně můžete použít buď samostatný mono, vlastně DI box, s touhletým potenciometrem pro výstup, jak jsem říkal, pro výstupní úroveň, pro nahrávání, to je mono nahrávání, a pak to má ještě vedle pravý a levý kanál, tak je to XLR-ko vstup pro zvukaře, když hrajete na koncertě. Pro zvukaře je to komfort mít pravý a levý kanál, pro basistu taky, protože v podstatě ta baskytara má lepší průraznost v kapele, vypení se prostor lépe, poněvadž má v zvukař dispozici panoramu pro každou šavli. Takže to je tohle. No, výstup pro sluchátka, to je taky komfort, ne každý aparát to má, no a samozřejmě master. Kromě toho, DI box máte možnost vysílat do mixáku buď před ekvalizací, bez kompresoru, nebo s kompresorem a s ekvalizací. To je další věc. LEDky, které signalizují, jestli jdu do červeného, jestli jdu, jak se říká, za roh muzikantsky, jestli kreslím nebo nekreslím, jestli mám čistý signál nebo nemám. No. A to si myslím, že je v podstatě všechno, co bych k tomu aparátu řekl. Takže mějte se fajn a děkuji za pozornost.